Vítejte na podcastu Brain VR. Já jsem Vojta. A já jsem Kristof. Na tomhle podcastu tak řešíme témata jako je biohacking, neurověda, filozofie a biologie a vybíráme to nejúžitečnější, co nás baví, a překládáme to do jazyka každodenní zkušenosti, tak abychom to mohli používat. No a formou tohle podcastu tak to snažíme předat někomu dalšímu. A to jste vy, naši posluchači, a my si vás moc vážíme. Pokud nás chcete podpořit, můžete tak udělat sdílený například na Instagramu. Další věc je ta, že máme startovač. Tam nám můžete poslat na například stovku měsíčně a nám tím pomůžete dělat to, co milujeme, to, co nás nejvíc baví. No a tímto bychom moc rádi poděkovali všem startovačům, kteří nás podporujete už přes rok, je to úplně neskutečný, moc si toho vážíme. Další věc, co pro vás máme, je 10% sleva na e-shop uplife.cz, s tom skvělý medicinální houby, jako je šitake, jako je čaga a další věci, které rádi používáme. A to funguje při zadání kódu B2TVA. No a díky němu tak můžete také získat slevu na náš online biohackingový kurz na portálu Code of Life, kde jsme se spojili s českými biohackery a dali dohromady informace, které nám pomůžou optimalizovat si svůj den. Veškerý odkazy budou v popisku tohoto podcastu a nyní přejeme už příjemný poslech. Tento podcast slouží pouze pro vzdělávací účely a žádné informace v něm zmíněné byste neměli brát jako lékařskou radu. Ale Krištofe. Hele, já bych se tě moc rád zeptal na jednu věc, a to je, jestli si myslíš, že seš na něco expert. Jo, určitě si myslím, že nejsem na něco expert. Myslím si, že jsem expert na třeba sezení, že jsem jako fakt hodně dobrý v tom, že dokážu udržet si svoji postavu a tak, dokážu chodit docela dobře, dokážu se hejbat ve světě, že už nenarážím hlavou do zdi. Myslím si, že můj mozek dokázal za těch 25 let a pár měsíců, co, co jsem na tomhle světě, anebo 3,8 miliardy let, co je život na tomhle světě a moje buňky jsou součástí téhle linie života, že jsem se dost dobře naučil být expertem na komunikaci s prostředím, jeho interpretaci a pohyb vlastně v tom prostředí, který že to je pro mě jako užitečný a výhodný, takže myslím si, že jsem expert na tyhle ty věci Až že začínám být expert na, na jakousi na nějaký přístup jsem expert sám na sebe začínám být expert sám na sebe to je skvělý, to je skvělý, toho, takže jsi expert sám na sebe, mm. to je odpověď, kterou bych vůbec nečekal, ale fakt se mi hodně líbí o čem ti chci dneska říct tak to je jakási jako iluze vědění kde ji někdo pojmenoval, že nevědomost není největším nepřítelem, ale iluze, že to vědění máš, je největším nepřítelem, která potom produkuje spoustu jako neduch. No a ta iluze vědění tak je hodně dobře popsaná něčím, co se jmenuje Dunning-Kruger efekt. Je to taková hezká křivka, můžete si představit, že jeden ten vrcholek je hrozně vysoký, pak jde takový údolíčko a ten druhý je nižší, ten obrázek dáme potom do popisku, ale o čem to celý je, tak je, že člověk, který začne třeba něco dělat v nějaké oblasti, chce se stát třeba na něco expertem, tak má po velmi krátké době, po velmi málo informacích, tak má pocit, že tomu jakoby hodně dobře rozumí. No a právě až když těch informací má daleko víc, daleko víc, tak najednou pak taková ta fáze, aha, tak já to tolik nevím, najednou se propadá v té v tom, v tý, tý, tý sebedůvěře, vlastně, že něco ví. No a potom ta křivka zase stoupá a najednou, jo, hele, nevím všechno, ale myslím si, že vím něco. Tak to je ten Dunning Kruger efekt. No ale vraťme se k té iluzi vědění, tak já bych to popsal na nějakém svém jako osobním příběhu, kdy si pamatuju, když jsem začal studovat biologii a začal se zajímat o, o zdraví a jsem objevil poprvé, prostě, co třeba dělá, jakoby kortikoidy a glukokortikoidy prostě s naším organismem a s imunitou a těma těma věcma, že jo. A když jsem potom jezdil domů na víkendy, tak jsem měl hrozný pocit, že jsem brán na něco expert, takže jsem dával takový ty prostě rady, ale to je takhle, ale to je takhle, že jo. A tak. No a najednou, když se dívám na tyhle ty zážitky zpětně, tak si připadám jako úplný idiot, protože jsem viděl tak maličko, tak maličko a připadal jsem se jako expert. Nebo měl jsem nějakou sebedůvěru v sebe, že, že můžu rozdávat nějaký rady. A to je, je, je jako, také zpětně, je to úplně směšný. Máš taky nějaký takový, takový příběh? Uh, já nevím, moc se to nevybavuju. Určitě mám nějaký takový pří, příběh s tím, že mám pocit, že mám nějakou jako intellectual confidence, že jsem si jistý něčím, nějakým způsobem, ale naštěstí jsem si to hodně dlouho budoval a rozbíjel spoustu těch věcí, které jsem měl pocit, že vím a tím jsem si vlastně vytvořil nějaký jakýsi základ, ale hlavně mindsetový základ toho, že si za prvé snažím uvědomovat neustále tuhle iluzi, ale za druhé nechci podléhat zase něčemu, čemu se říká, že um, jo, uh, když je někdo... Imposter syndrom. Imposter syndrom, přesně tak. Já to zase mám... že jsi jakože totálně nedokonalej a že jsi jako takový fraud, takový podvod jo, kamkoliv I když přížeš. jsi vlastně expert na něco, 99% lidí na světě a máš jako šat... Ten, máš tendenci se ani k tomu nevyjádřit a tedy a tedy a tedy. A to je přijde hrozně velká škoda. Myslím si, že k tomu jako, mám tendenci občas podléhat a chci to jakoby vyrovnávat. Takže, takže asi takhle. Jo, ty jsi tady pojmenoval úplně super věci, takže si tady můžeme fakt vykreslit jakože takový jako tři koncepty. jedno, tak to je právě ta intelektuál, to intelektuální sebevědomí, to intellectual confidence, a to je, že ty jsi nashromáždil dostatečný počet informací na to, že si myslíš, že něco víš, že už prostě jako něco víš, že nejsi Sokrates, vím, že nic nevím, ale myslíš si, že už jako něco víc, že už něco víš, takže, že to může jako předat dál. To je úplně skvělý tomu se ještě potom vrátíme. Na té druhé straně tak je něco jako je imposter syndrom, nějaký syndrom prostě nedostatečnosti. I když víš hodně, tak máš takovou jako patologickou představu o tom, že vlastně jako nic nevíš, že v kontextu, v tom střetu s někým jako dalším, v tom svém oboru, tak si připadáš jako, že vlastně uh, nemáš, nemáš, ta, ta hlava neustále má tendenci hledat důvody, proč bys neměl být dobrý. No a připadá mi, že ten dunning Kruger efekt, tak uh, právě tam to můžeme obojí, obojí zasadit. Protože přesně jakoby všechno se musí používat s nějakou rovnováhou, s nějakou rozvahou, takže i to intelektuální sebevědomí může uh, produkovat takový náhled, že ty přehnaně věříš něčemu a seš potom třeba zavřený tomu světu a dalším názorům a tím pádem můžeš mít tendenci k tomu sebe potvrzujícímu uh, bájasu. Naopak ten imposter syndrom na té Daring Krugerově uh, křivce, tak tam zase jakoby, ty už seš v té fázi, že už něco víš, ale vlastně se sám sebe jako degraduješ a tím pádem tam ani není, není dostatek té energie a toho prostoru, abys třeba to předal někam dál a najednou tam třeba nějaký typ poznání může někde být úplně jako zastřečený v šuplíku a nedostane se do toho světa protože to nekonfrontuješ s tou uh, otevřenou a veřejnou, veřejnou diskuzí. Jo, tohle mi přijde hodně zajímavý, protože vlastně ty musíš najít rovnováhu mezi tím, nebo ani ne rovnováhu, ale prostě jenom stačí měnit přístup k věcem a jak je komunikuješ. To znamená, že ty, jak my máme napsáno v popisku našeho podcastu, víme, že nic nevíme. To je z toho důvodu, že já si tady přečtu něco o nějaký studii, o nějaký molekule a pak najdu miliardu dalších molekul a miliardu dalších mechanismů a miliardu dalších cest, kam se můžu vydat a ta vede k další miliardě věd, jako cest. To znamená, že čím já víc uh, něco zjistím, tak tím víc nevím. Jo? A, a, to je hrozně zajímavý, ale je zajímavý prostě taky si říct, OK, stop, tak tady ty věci už můžou být neužitečné, já už můžu jít moc daleko, co využít to vědění, který mám a dát ho někam do nějakého logického rámce a najednou ty v nějakém oboru dostaneš dostatečné množství informací, kdy opravdu už máš obraz a ty už do toho obrazu jenom kreslíš. Už je jedno, co je v tom obrazu, ale pokud ty máš ty rámy, které jsou logicky vystaveny a jsou zbůraný prostě buldozerem tisícekrát, tak ty se můžeš dostat do bodu, kdy si můžeš začít být opravdu v některých věcech intelektuálně jako confident, jistý, sebejistý, ale mít tam samozřejmě pořád to, že nemám 100% pravdu, že pořád, hele, ty rámy nejsou z betonu. Ty jsou prostě ze dřeva a já je můžu rozmontovat, složit jinak, zbořit je. Pořád tam máš tu kapacitu na to, abys to mohl zbourat. Což je prostě strašně náročný pro mozek, protože mozek chce šetřit energii a tohle to je něco, co, co je antišetření energie. To je prostě něco, co je brutálně náročný. Ale myslím si, že to je to nejlepší, myšlenkový nástroj ever, prostě tenhle mindset. Nikdy nemám pravdu, vždycky se snažím vědět a posnout tu mojí ovozovkách pravdu, to, to, téma trošku dál, takže hledám protiargumenty, ptám se na argumenty a jsem rád, když mi někdo něco vyvrátí a to ti buduje, to ti, tohle je proces budování té intelektuální konfidence, té, toho intelektuálního sebevědomí, protože já najednou třeba u sebe v nějakých tématech, tuhle to mám, já si to kultivuju díky Stevenovi Wolframovi. Já jdu na pódium a já vím, nebo jsem si dostatečně jistý tím, že prosím, ptejte se mě a argumentujte. Protože já jsem uspokojený tím, že za prvé, že jsem si pravděpodobně ten argument už podal, takže mám na to odpověď. Za druhé, když ten argument bude něco, co jsem si nepodal, co o čem nevím, tak budu mega moc rád, protože já jsem strávil hodně moc času a hodně moc mý kapacity na to, abych zjistil, jak to posunout dál. To znamená, když mi někdo dá zadarmo argument a posune mi tu, to téma dál, tak já budu tak strašně vděčný, protože oh my god, je skonečně něco. Já už jsem nic nemohl najít. Díky, kámo. Mm -hmm. To je druhá věc. Uh, a třetí věc je, že já tam nemám žádnou, žádnou svojí hru. Já tam nemám žádnou svou investici v tom. Ta investice je jenom sám pro sebe zase a pro tu věc samotnou. To znamená, když to někdo napadne, tak nenapadá mě. Napadá tu věc a jinak mimochodem, to jsou jako taky základní pravidla pro konstruktivní debatování a konstruktivní hmm. vlastně diskuze. To je úplně, to je úplně úžasný, co jste tady teďkon a co, co, jste tady, co jste tady řekl. Uh, protože jenom abych si to zarámcoval do nějakého rámu, tak ty si v nějaké oblasti staral jako nějaký dostatek času, nějaký určitý počet hodin a to tě vede k tomu, že jdeš na pódium a třeba právě, že to na úkol třeba i nějakým imposter syndromu, tak chceš uh, předávat uh, dál, že jo. Jenže potom ta iluze vědění tak právě vzniká z toho, když ty víš málo, kdy právě v tom strávíš třeba nějaký čas a může to být produktem i takový jako počátečního nadšení, že najednou máš, ti zapadnou ty pustíky dohromady, samozřejmě tvůj mozek dostane dopamin a, a, a tu a máš pocit, že když ti zapadnou dva pustíky dohromady, takže už o tom víš dostatek a že o tom můžeš říkat nějaký závěreční soudy ven. No a samozřejmě ty, ty se neuvědomíš v ten moment, že tam je tisíc dalších pustníků, protože v každý moment nevíš, co nevíš. Že jo? Takže to vždycky ti ukáže až ta, jako ta budoucí zkušenost a to porovnání s sebou ty, jako v, v, momentální chvíli s tebou v minulosti, tak vždycky budeš mít pocit, že třeba v minulosti měl, jsi měl tendence k tomu přehnaný třeba iluzi, vědění, k tomu Denning-Krugerovu efektu. A ty jsi tady pak ještě pojmenoval hezkou věc, jak se v tomto světě jako pohybuješ, nějaký, ty, nějaký toho intelektuálního svědomí, že máš vybudovaný logický rámy, nějaký základy, který si konfrontoval s, tou, uh, s tím publikem a s, těma, s, tou diskuzí dostatečně dlouho, že zůstaly držet. Všechno ostatní se třeba rozbouralo, ale jsou tam nějaký základy, které zůstaly držet a ty na nich můžeš stavět dál a právě vyplňovat ten rám dalšíma logickýma věcma, které do něj zapadají. No jo, jenže co se děje, když je ten logický rám postavený na úplně špatných základech. Což se taky děje. Když si podíváme do světa je tady spousta konspiračních teorií, které mají svoje rámy, mají svoje argumenty, jsou o tom psaly uh, knihy podobné Bibli. Uh, proč je třeba za mě placatá, to je neskutečný. Jenom uh, you know, Flat Earthers are all around the globe, to je <laughs> citát, který prostě uh, se, se objevil jako na internetu, že jo? Ale právě najednou i to falešní poznání, tak si může vytvořit hodně obsáhlý základy. Se, nebo příkladem toho je propaganda, příkladem toho jsou různý třeba i směry, myšlení a tak dál, který vytvářejí ty bajasy a to sebepotvrzování a najednou máš úplně rám, který je naprosto logický v tomhle tom divném vlastně světě, který si vytvořil, protože si musel vytvořit celý svět, aby to dávalo smysl. A lidi Právě si myslím, že ten rám je logický a najednou na něm začínají stavět spoustu dalších věcí. No a tady bych se rád vrátil k tomu, tomu jádru toho dunning krugrovu efektu, kdy uh, tím sdělením těch autorů té studie, po kterých se to vlastně jmenuje, těch studií, toho souboru studií, tak je, že právě lidi uh, s málo kompetencemi, uh, takový ty jako low performeři vlastně, který se tomu té oblasti tolik nevěnují, tak mají největší tendenci k těm sebepotvrzujícím uh, bájasům a k tomu myslet si, k té iluzi toho vědění. Že mají pocit, že toho vědí vlastně jako nejvíc jsou na té tom, na tom, na první vyšší hoře uh, toho grafu. A z čeho to teda vyplývá, oni v studii v roce 1999 vzali, uh, nebo ve, studiích, ve studiích vzali řadu lidí a nechali je testovat v rámci nějakých logických úloh, v rámci gramatiky, a třeba i v rámci humoru. Uh, vlastně, že uh, úplní, úplný, řekněme, jako amatéry nebo lajky uh, dali na nějaký jako, pódium, který si mysleli, že třeba by mohli být uh, stand-upeři a vyprávět vtipy vlastně jako profesionálně za peníze. Že jo? A pak je porovnali s těma opravdovejma profesionálama, stand který se v této oblasti uh, pohybují. No a zajímavý bylo, že když jim řekli, aby to ten svůj výkon měli ohodnotit, jak třeba, mm, jak, jak třeba by se vyrovnali tomu normálnímu standuperovi, jak by třeba byli vtipný, tak uh, většina těch, kteří byli hodnocený uh, nějak objektivně nejmíň, tak se sebe hodnotili vlastně, že ta, jejich, ta hodnota toho jejich vystoupení byla vysoká. Že třeba jejich výsledek byl 12% z nějakého celku a oni se hodnotili na 75%. Jo. Takže to je super zajímavý, mm. že vlastně ty lidi, kteří ten úspěch jako neměli takovej, nebo neměli takový vhled třeba do té oblasti, tak se hodnotí, že právě, že jsou v tom jako velmi, velmi úspěšní. Mm. Takže to je hodně zajímavý. No a oproti tomu, lidi, kteří už si už třeba jako si prošli tím, že si trošku s jako, jim to okolí s číslo ten hřebínek a najednou prostě byly posaně jako na dlažbu, wow, ty si vtipný, musí se naučit prostě jiné věci, jiné triky, a dostali vhled do té oblasti tou prací a tím učením a už jsou někde jakože, wow, teď už se v tom pohybu dostatečně dlouho, že si myslím, že něco vím, tak ty, jak to sebehodnocení, tak to měly jako jako, jako, jako snížený dokonce i oproti těm jako low, low performerům, což je, což je super zajímavý. Hmm. No mě se tady jako vystavila hrozně za, jako super vlastně věc. Stejně jako ty poznáváš svět kolem tebe a snažíš se ho co nejvíc objektivizovat, a tak jako máš předmět a ty na něj koukáš, a jenom to koukání je to, jak se ti vlastně a otáčíš se ho z různých úhlů pohledu. A to je to, jak se ti odráží ta realita do toho tvýho organismu z různých úhlů pohledu prostě. A stejně tak, jako tvoje akce, myšlenky, diskuze a tak dále, tak ty potřebuješ narážet na ten svět kolem z různých úhlů pohledu a v nejlepším případě z co největšího vzorku uh, té reality. To znamená prostě, hele, ať mám publikum co nejširší, aby prostě se to potkalo s různýma argumentama, s různýma směrama, s různýma modelama světa, s různýma filozofiemi, s různýma perspektivama. A najednou to se to stejně jako, myslím si, že tohle stojí, je stejně jako sochař, tak prostě neustále se snaží vypilovat tu figuru tak, aby to bylo co nejdokonalejší. Tak stejně tak my potřebujeme dělat to samé v tom našem modelování vlastně světa. A když to dám na tuhle úroveň, prostě protože je to opravdu ve finále modelování světa, protože ten rámec logický, a to si myslím, že je nejdůležitější, protože ty jsi říkal, že ty, ty, ten rámec logický může být jinak, jinak nastavený. A tady je hrozně důležitý si uvědomit ty biasy, co právě máme, ty, ty kognitivní předpojatosti, protože Bohužel, ty jsi popsal, že ten logický rámec člověku dává smysl, ale bohužel on nedává smysl. Jakože víš, že, že není vystavený na těch. Jako celkově. Jako že celkově. nedává smysl ve světě, ale tomu ano, člověku v tom ano, ano, občas dává. Přesně tak. A je to jenom další důvod, proč se tohle to děje. I ten dunning Kruger efekt, a ten confirmation bias, ten sebepotvrzovací bias. Tak on se děje víc a víc a je to hrozně zvláštní situace, protože máme internet a my už teďka se nevybíráme jenom na základě v mechanismu fungování naší hlavy, že mozek rozpoznává jenom to, co mu je známý a pak to vyhledává vlastně ještě víc a všímá si toho víc, takže to má větší reprezentaci v mozku, takže si to všímá ještě víc. Takže to je takový začarovaný kruh, takže já se zaměřím na jednu věc a najednou to tvoří celý můj svět. Klasika prostě. Proto vznikají i různý uh, takové ty ezoteorie, jako že měníš mozkem prostě realitu a tak dále. Ne, měníš to, jak vnímáš tu realitu. No a uh, tohle to je amplifikovaný, jako by hodně, hodně moc krát na internetu. Protože máš Google, máš tam nekonečno věcí, můžeš tam strávit celý svůj život a nikdy se o tam tady nevyhrabeš, ale ty klikneš a vyhledáš tam, co potřebuješ. Takže nejenom, že si to hledáš už fyzicky ve světě, kam, kde chodíš, a vlastně to je práce. Ne, ty klikneš na internet, který máš sekundu od sebe, je to tvůj další orgán na telefonu, a najdeš si tam, co potřebuješ. Země je placatá? Jo, jasně, země je placatá. Tady prostě... Najdeš si u Bibli, nebo tom, jak je země placatá, že jo? Hej, najdeš všechno. No, a tohle um... je prostě jenom, jenom, další z těch důvodů, jak moc je tohle důležitý, jak uh -huh. moc je důležité si tohle uvědomovat a pracovat s tím a být fakt hodně důsledný sochař. Je zajímavý, že ten veřejný prostor i ten internet, že jo, tak tam máš, máš tam ty logické rámce, na kterých je vystavený svět. Mm. Na tom je postavená věda, na tom jsou postavení všechny naše přístroje, které používáme, že jo. Všechno tohle je jenom produktem nějakého bádání, propojování dvě a dvě dohromady, spojování různých pudlíků, že jo. No ale samozřejmě je tam, a nebo tyhle ty rámce, tak jsou neskutečně komplexní a složitý. A potom je tam spousta těch rámců, kterým můžeš najít, které jsou takový jako jednoduchý, hodně atraktivní, protože zjednodušují právě celý to poznávání a tu, tu, dřinu, která souvisí s tím, s tím poznáváním a učením nových věcí. No a to jsou prostě ty falešní rámce, že jo? A těch je, těch je šílená spousta. To jsou ty různé konspirační teorie, které vznikají, to jsou různé právě propagandy, které mají lidi i tendenci věřit, protože tam třeba hraje roli i nějaká jako bias autority že ovlivňuješ to chování těch lidí a tak dále, že jo? Takže my jsme prostě takový tvorové, který mají neustále tendenci k nějakým předpojatostem, k nějakým bájasům a je, je i užitečný o tom přemýšlet jako o sobě, protože okay. já, jako, jako Christoph, tak já mám šilný bájasy a je hrozně zajímavý, že třeba konkrétně, když my se tady bavíme o nějakým uh, tématu, nebo když já přijdu nějaký nový téma a teď jsem do toho hozený, že jo, mám nějaký logický rámce, vybudovaný, jako by tím mojím backgroundem v těch prostě přírodovědných vědách, ale potom mě neskutečně baví třeba to co, to, co, to co, jsem vysledoval a najednou můžu, mám tendenci třeba říct jako nějakou, nějakou blbost, protože prostě přehnaně věřím těm, těm, těm svým logickým propojením v té hlavě, takže jenom mít to na paměti a vidět jako, jak s tím pracovat a jak je ten svět komplikovaný a že vždycky tyhle ty myšlenky, kterým věřím, tak musím konfrontovat vlastně s tím vnějším prostředím. Jenom to, co jsem ještě neřekl, tak vlastně ten potvrzovací bias a ten daný Kruger efekt, tak je hodně spojený s tím právě, že ty lidi jsou jako zavřený, že vlastně si vytvoří nějakou vlastní pravdu nebo následují nějakou pravdu a jsou, nejsou schopni přijmout nějaký jako jiný pohled. Že to je prostě blbo. Jsou přesvědčení třeba o tom, že jsou, že jsou úžasní v nějaké oblasti, jsou skvělí a někdo jim řekne, aha, to, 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 jsou tvoje objektivní čísla a prostě jenom, hej, děláš si srandu, to nemůže být prostě pravda, když mě se tady prostě mega daří, že jo. Takže vždycky vyhledávat takovou tu realitu oproti těm svým vlastním přesvědčením, oproti tomu, co generuje moje hlava. Protože ve výsledku je to vždycky nějaký typ víry, který sami k sobě chováme. A když se ta víra uh, vymkne, vymkne té kontrole, tak najednou tam může vznikat jako ten kognitivní sebepotvrzovací bájas, který nejenom ovlivňuje mě a moje rozhodnutí, ale i to moje okolí. Hmm. Jo, to je krásně si to je nádherné, co, co jsi popsal, to je přesně, co já moc rád říkám, neuzavři se světu, když najdeš něco, co patří do toho tvého. To je přesně jako popis těchto z těch těchto z těch věcí, jenom mm, proč o tom taky mluvíme často a často to sdílíme i vlastně na Instagramu, tam máme spoustu citátů, spoustu myšlenek a textů k tomu, uh, tak je to, že <laughs> vyšly zajímavé studie o tom, že když si uvědomíme, naše některé kognitivní předpojatosti, kognitivní biasy, tak je automaticky, jenom tím, že se je uvědomí, uvědomíme, tak je automaticky trošičku snižujeme. Snižujeme trošičku jejich efekt. Takže se budeme připomínat a budeme o nich vědět víc a víc a víc tak jim budeme mín a míň podléhat, což je super. Ale nikdy se jich nezbavíme, samozřejmě. A teď jenom, proč se tohoto děje, tak může to být právě proto, že ty si kultivuješ ten nadhled, ten nějaký, tak nějakou tu metamysl, mindset, a můžeš nahlížet to svoje chování nejen z perspektivy, wow, já se tady můžu podívat na svůj svět z nějaký jako třetí osoby, na to, tu situaci a teď hodnotit se, analyzovat prostě to, jak se v tom světě chovám. A nejenom to, ty můžeš se na sebe podívat, třeba i jako z nějakého dlouhodobého časového hlediska, asi z budoucnosti na své chování, z minulosti na svoje chování, z nějakého širšího úseku. Tím pádem se vyvážeš z toho přítomného momentu, který můžeš zrovna být pod nějakým tlakem a víme, že pod tlakem tak ta lidská mysl jedná víc zkratkovitě, protože nemá čas jako kognitivní, tak jakýkoliv jiný, aby přišla s nějakým jako komplexnějším řešením, že takže máš právě tendenci k těm, k těm bájasům. Takže tahle ta kultivace toho nadhledu a náhledu, tak ti může snižovat právě ten tvůj kognitivní bájas, nebo co vyplývá z těch, z těch, různých jako studií. Uh, tak jakoby tu, tu inklinaci k tomu, no, k, těm, hmm. k těm předpojatostem, protože seš schopný, seš otevřený a tím pádem seš schopný přijmout jako jiný řešení hmm. uh, v té situaci. Jo. I v rámci sebe v čase, i v rámci sebe jako, jako v ten daný moment, že může mít ten druhý pravdu. To je, to je úplně super zajímavý, protože tady se ukazuje ta speciálně, řekl bych, speciální vlastnost lidí, uh, i když to je dost antropocentrický, ale vlastně v tom, že ty nemusíš, jak jsem říkal, že ty testuješ tu realitu, jak na tebe odpovídá, tak ten největší vzorek lidí, největší vzorek reality a tak dále, no tak ty nemusíš zase utrácet tak strašně moc energie, stejně jako my jsme to dělali třeba i v našich hlavách. Některý že jsme si řekli, hele, budeme rozbírat témata, tak to, co první uděláme, když jsme měli jedno období, kdy každý týden jsme řešili jedno téma? No půjdeme meditovat nad ním, jako vy, fakt si ho rozbíjet a přemýšlet o něm. Ty můžeš měnit ty perspektivy jenom ve svým hlavě. Ty testuješ realitu jenom ve svým hlavě na základě, že už z toho, že znáš tu realitu. Znáš velký vlastně vzorek toho, takže ty zkoušíš a nemusíš jít a utrácet energii ve světě pohybem a tedy. Ty můžeš jít a šetřit energii a utrácet jenom v rámci svého organismu a svého mozku. Takže ta změna perspektivy je úplně skvělý jako nástroj na tohle. Sto. Samozřejmě ano, je dobrý to doplňovat samozřejmě s tou realitou a konfrontovat tu realitu kolem. Mm. Takže tak. Jenom k tomu bych vlastně řekl jeden hezký citát, co máme právě na Instagramu od Roberta Antona Wilsona. Každý má nějaký systém důvěry a víry. Trik je v tom, nebra, nebrat ho nikdy moc vážně, ani ten svůj. Jo, to je hezký. Uh, se mi to mi by byl další, že každý máme nějaký předpojatosti a vždycky je důležité uh, třeba si kultivovat ty správný. Jo. Že v každý moment bude mít nějakou předpojatost. Super. To je super. A já bych ještě se tady vrátil uh, k těm co se, co si, co z toho vlastně vzít z tohleto. Tak jedna věc je, že máme nějaký kognitivní bias, nějakou předpojatost i vůči sobě a vlastně jako expertíze. A další věc jsou jako problémy, které to jsou jako je ten imposter syndrom. A pak třeba nástroj, který můžeme využít a to je ta intelektuální sebedůvěra. A teď, jak v tom všem narýsovat tu rovnováhu, že jo? Jaký nástroj můžeme použít pro to, aby, wow, tak já se o něco zajímám, mega mě to baví a dělám to kvůli sobě hlavně. A zároveň to poznání je tak užitečný, že já můžu dělat něco ve světě, můžu být prostě vědec, můžu být, a nevím, právě třeba i ten politik, jo? nebo, nebo prostě nějaký herec v nějakém divadle, závodník Formule 1, to je jedno, prostě cokoliv. Ale co když mám pocit, že jsem nedostatečný, tak jako jak s tím můžu pracovat, jo? Tak super je, když teda už něco vím, tak je právě třeba ta intelektuální konference, kterou můžeme použít vlastně úplně všude, že vlastně aha, já tady vím už něco a protože vím už něco, tak vím, že zároveň nemusím vědět nic, tím pádem já už s tím a tím jdu ven, že to by třeba mohlo jako někomu pomoct, i když vím, že tam mám tohle ten meta náhled na sebe, že se snažím vybrat z toho šumu, z toho chaosu, ten signál, který budu komunikovat uh, ven. Takže to intelektuální sebevědomí je mega, mega dobrý vlastně protipol tomu imposty syndromu, jak se s tím jako vypořádat. A zároveň je super mít uh, povědomí o tom dunning krugrově efektu, kdy máme, třeba když se vstoupíme do nové oblasti, do nového tématu, nebo obecně, když je tady něco hodně jako jednoduchého, co vytváří systém vlastní víry, která se zdá, že má hodně moc odpovědí na palčevý otázky života vůbec, tak že právě to může být výsledek nějakého bájasu, nějaký třeba, že to může být konspirační teorie a že tomu třeba nemusím úplně věřit a nemusím věřit právě třeba ani té svojí expertíze, která se zdá jako by velmi snadno nabitá. Když mi ta hlava vypráví, wow, to to do sebe zapadá, tak to musí být pravda, tak můžu jít do toho světa a konfrontovat to s někým a být otevřený. A to je prostě fakt ten metanástroj, kdy uh, te, jenom bych tady řekl, že na tomto poli by člověk neměl, neměl, mít pocit, že není něco špatně. Že právě když je třeba sebevědomý, aha, to to může být právě ten Danny groove efekt, ten prostě confirmation bias, že jo, tak radši to nebudu dělat. Hmm. Ne, prostě tady je nejlepší strategie jít do toho světa a říct to nahlas. Prostě vysypat ten svůj šuplík, kam jsem si psal ty věci, vysypat to i klidně i do toho virtuálního světa, který se zdá být až jako přehraně kritický a docela uh, No, no prostě, nemilosrdnej. nemilosrdnej. A tam najednou získám tu zpětnou vazbu a zjišťuju, no. jak se na to třeba jako dívají dívaj ostatní. A to mi připadá skvělý. Jo, Takže kultivovat jsem... si otevřenost světu, kultivovat si přístup vlastně do, do té diskuze, sbírat ten feedback a furt mít na paměti, že cokoliv, co dělám ve světě, cokoliv, co dělám pro třeba vlastně sebe rozvoj, se svojí hlavou, co mě napadá za myšlenky, každý den, každá chvíle, každá sekunda, taky proces učení. A myslím si, že spousta lidí si musí projít tou daný krugrovou křivkou, kde si myslí, že jsou overconfident a potom prostě padaj, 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 ale v tomhle tom procesu se učej spoustu věcí a pak najednou toho nashromáždějí tolik, že tam se tvoří potom třeba ta moudrost té dané oblasti, kdy, kdy kombinují ty pohledy uh, z různých stran, z různých oborů a najednou, aha, já vím něco, ale tady ten týpek toho třeba ví mega, mega, moc víc, tak se na to budu zeptat, co se o tom myslí. Jo, to je, to si myslím, že je hodně důležitý, moc rád jsem, že zmiňuješ to, že si na tom klidně ulítnout. Ale mít tam někde back in the mind, někde na tom meta pohledu, hele, přece to z neberu dogmaticky, nemám určitě 100% pravdu, ale přece mi to nebude bránit si přečíst nějakou hustou knížku s nějakou hustou hypotézou a nejlepší je, když je to samozřejmě i podaný jako hypotéza, která prostě je nějak pravděpodobná, ale jsou tady další, jo, tak by to mělo být asi, ale ulídnout si na tom, protože tam bude ten zájem, tam bude ten učící proces a jenom možná, ano, klidně si ulídnout, že to potom nebude pravda a tedy a tedy a tedy, ale já to můžu dělat a mít tam ten zájem i s tím, že to zkoumám, protože já si z toho můžu vytáhnout ty užitečné věci a můžu tam mít někde v tom meta náhledu nad sebou, v tom nadhledu, že aha, tohle je jenom jeden aspekt a co i tady tisíce dalších, ale já zrovna chci zkoumat tenhle, tak do něj prostě půjdu a strávím tam, já nevím, týden a pak se dějou hezký věci, protože ono se nám propojou ty věci, které nám zapadají už do těch vystavených věcí předtím, tak si z toho taháme ty, užitečný, ty užitečnosti vlastně a tak. A tohle hmm. co říkal vlastně i ten uh, no to je jedno, teď si nespomenu slavný kung fu, kung fu z Ameriky, um, tady, no. tady, no. ne, to je jedno. On byl takový filozof něco, to je jedno. Mao Shaolin? to hrozně známý týbě. já si fakt nemůžu vzpomínat, no, což je, je hrozně divný. No nic, Kristofe, uh, díky moc za, za tuhle ten jako koncept. Já jsem si vzpomněl na jednu knížku How to think clearly, clearly, kterou jsem četl. Je to prostě jak myslet uh, pff, clearly. No, Čistě, no, tak jasně. Jasně, no se to špatně překládá, ale možná bych to skoro překložil a spí, spíš až jako moudře nebo rozumně a jsme tam přímo jako metody, kterými můžeme procházet, aby jsme si to myšlení stejně jako ten sochař prostě hezky vysochali k tomu nejlepšímu možný nejlepšímu podobě a vyhnuli jsme se všem možným biasům a předpojatostem, takže to dám odkaz, když tak do popisku potom. Mm -hmm super, já jsem chtěl ještě něco říct mm -hmm. ale samozřejmě jako vždycky jsem to zapomněl super, takže <laughs> díky <laughs> Že takže... <laughs> děkuju <laughs> no, to řeknu někdy příště tak jo, tak jo a mm -hmm. super, já jsem si zpíval jo, sorry, já jsem si zpíval <laughs> dobře, tak jo tak jo a děkujeme i vám, že jste to do, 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 doposlouchali až sem, můžete nám dát vědět co si o tom, tom tématu sebepotvrzujících, a kognitivních biasů, imposter syndromů a s sebevědomí intelektuality, jak jste tak to bylo? <laughs> Intelektuálního <conscience>. sebevědomí. <laughs> myslíte, jestli třeba na nějaký škále se, si myslíte, že se nacházíte, nebo jak s tím třeba pracujete právě s tím protože ono to jsou všechno takové jako metanástroje pro kultivaci kritického myšlení a že vlastně v tom hledání té pravdy nebo tý, aspoň tomu, jak jako se realita jeví, takže jsme všichni společně a právě vždycky, kdy se izolujeme, že jo, tak si se vytvoříme krásné vlastní pravdy, ale ono, té, ten, ty domečky se často někde rozbořejí, mají tam někde díru a pak je zalepujeme různýma Třeba nejdřív hezkýma věcma a pak už jako třeba i nehezkýma věcma, což prostě v historii člověka můžeme najít prostě velkou spoustu věcí. Já už se tomu zase zamotávám. Jo, už, je to, už je to hodně. Já jenom poslední odkaz. Máme díly na to, jak myslet a na systémový myšlení, kde porobíráme metanástroje toho, co je nejužitečnější za nás. A to je obalit vlastně ten rámec, aby jsme se mohli pohybovat v co nejširším spektru reality efektivně a smysluplně. Jo. A to je například díl Jak myslet v moderní době. A teď už uh, vám přeju příjemný zbytek dne a budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně. Mějte se krásně.